Čus lidi, tady je Vokurkář a hlásím se s dalším videa z World of Tanks a jak vidíte, nebude to replay a nebude to ani hodnocení tanků, a je to něco, na co se mě ptají lidi poslední dobou na streamu a přišla mi i jedna žádost na Facebooku, jestli bych o tom nechtěl natočit video, protože ze streamu nenechávám záznamy, takže co vám řeknu na streamu, 99% prostě pak už se na tom YouTubeu neobjeví a téma, na který se budeme dneska bavit, je to takový první moje radící video, jsou posádky. A posádky, co přesně s nima. A jak to funguje přeškolování a tak dále. Nebudu vám radit perky, na to je spousta skvělých videí. V češtině třeba můžu doporučit od Marty, ho zkusím to dát do popisku toho videa, když na to nezapomenu. A posádka, nejdůležitější věc celého tanku je vždycky posádka. A když kupujete nový tank, Můžete si do něj koupit posádku, že jo? A když ji koupíte zadarmo, je jako tadyhle, stá u mě na tom vikovi 50% má 50% základního výcviku. Za uh, když se tady podíváme, já ho pošlu do baráku, můžu tady dát Recruit commander. Můžu. No, a můžu si za 75% komandra si můžu koupit za 20 tisíc kreditů. Občas bývají slavy, takže se dá koupit za 10. A nebo chci investovat goldy a dostanu 100% posádku. Tadyhle ten. Uh, Tohleto číslo, těch, ten výcvik základní na tanku, jak všichni víte, ovlivňuje všechny vlastnosti daného tanku, to znamená, že teď VG nám to krásně ukazuje, všechny ty věci tady vidíte, že jsou červený, protože když si na to najedu, tak vidíte, že nemám 100% velitele, takže prostě ztrácím nějakých 18% run v minutě což není asi dobrý příklad, protože tohle to je zásobník k tady na Churchilla, tam taky nemám 100% posádku. Takže tady mi to říká, že mám neúplnýho nabíječe, neúplnýho velitele. A ztrácím tam nějaký čísla naopak dostávám tam nějaký bonusy za ventilačku a tak dále. A tak dále. Základní výcvik, jak je to vlastně specializace, říká to o tom, jak dobře ten daný člověk posádky umí ovládat daný stroj, tank. Můžete specializovat pouze, teda posádku můžete specializovat pouze na jeden stroj. Uh, Dejme tomu, já ho třeba tady mám, specializuji na Churchilla, ale můžu to dát na jakýkoliv prémiách daného národa, stejným třídy, takže třeba na toga, což všichni víte. A uh, dotaz byl hlavně, co se týče přeškolování posádky. Když posouváte posádku z jednoho stroje na další do Exploriste, tak vám to nabídne přeškolení posádky. Uh, což je v podstatě jednoduchý, že ho dáte si prostě tady panáčka, dáte si tady výcvik, omlám si že to mám v angličtině, je to druhá záložka. A tady si berete vozítko, když to dáte do novýho tanku, tak tady zmáčknete současný vozítko a naběhne vám ta sama tabulka, jako když kupujete člena posádky. A v podstatě to znamená, kolik mu zůstane z základního výcviku uh, té posádky. To znamená, že když byste vzali 100% člena posádky a chtěli ho přeškolit na jiný tank, tak za stříbrňáky bude mít 90% základního výcviku, což jsou expy, který pak ztratí a ten tank se chvíli nechová úplně tak dobře, jak by měl, ale to, jde to poměrně rychle dohnat. A když přeškolujete uh, mezi různýma třídama tanku, tak ta posádka ztrácí uh, 20%, to znamená, že ze vám to spadne na 80%, a je to jako kdyby nic jiného. Potom tady další věc je, když máte nějaký perky na té posádce, tak to vezme zkušenosti, který máte, třeba já tady mám se 79. na 80%, a ty expy vám to se řízne zpátky na základní 79% a přičte vám je k základnímu výcviku. To znamená, že když přeškolujete potom třeba posádku, která už má nějaký třeba 2 perčíky, tak většinou vidíte, že nemá 90% ten borec, ale má třeba 93% nebo 94%. A uh, vlastně tím získá ty XP, urychlí se mu ten výcvik. Ve chvíli, kdy dosáhnete opět základní výcvik na 100%, tak se můžete učit perky. To stejně všichni víte, ještě si to tady ukážem. Tady vidíte, že posádka má 100%, to znamená, že já mu tady kliknu na to plus a můžu vybrat nějaký perky, o těch se tady bavit nebudem. Jenom zmíním, že jsou dva typy uh, těch perků nebo skillů. Uh, třeba opravy, tady to vidíte, je tam napsáno skill. Uh, to znamená, že ten že ta schopnost je aktivní už od začátku. To znamená, že čím víc máte procent, tím víc je to efektivnější. Ale už to nějakým způsobem ovlivňuje chování toho tanku. Což všichni víte, že když si dáte opravy, tak čím víc máte procent oprav, tak tím rychleji vám to opravuje. To samý zmaskování naším. Naopak pak je tady další věc, která se jmenuje perk, a to je aktivní, a to vám tady píše pouze, když to má na 100%. Vraci ve zbraní jsou speciální, všichni nové posádky to musí mít na 100%, ale to určitě víte. Ale třeba u je to tady žárovka a žárovka je perk. A ve chvíli, kdy žárovka na 100%, tak teprve začíná fungovat jinak. Nefunguje, ale to určitě všechno víte. Potom je jedna věc, o které bych se tady chtěl zmínit hlavně, a to je ta, jak využít posádku s nějakýma perkama k tomu, abyste dostali 100% základní výcvik. Je to zajímavá uh, finta, která se dá uh, použít třeba, když přeškolujete posádku. Plácnu uh, z Lightka na střeďáka jo, nebo ze středáka na Hevinu. Středňák a Hevina, tam ty perky jsou poměrně stejný, ale když pořezklujete třeba uh, v americké linii, že jdete, se zřífila jela T49, pak se jede, uh, jela T54, a v podstatě teď je tam pořád, myslím, že je tam ta samá, víte, v T71 a uh, T69, že jo, T71 T69, nebo z Bulldoga se dá jít na Elena. Když přeškolujete v podstatě, ze lehkého tanku na střední, tak tam už jsou ty perky, které byste třeba potřebovali jiný. Třeba u lighta, že jo, je důležitý maskování. Jo, opravdu vás tolik nezajímají na začátku, protože když vás někdo trekne, tak vás stejně rozčílejí rychle. Jo, nemůžete si s lightem dovolit sedět prostě pět vteřin na místě. A v tu chvíli vy vlastně přeškolíte posádku, že jo, ztratíte těch 20% toho základního výcviku, plus ještě máte nepoužitelné perky. Takže si třeba řeknete, že nechcete utrácet, že třeba chcete utratit uh, goldy za to, že třeba je to ve slevě, a chcete přehodit ty členy posádky a nechcete ztrácet vlastně. Chcete ty goldy, dejme tomu, využít maximálně, jo? Takže dejme tomu, že máte 400 goldů a můžete přeškolit tu posádku vlastně čtyři členy posádky. Dá se použít speciální věc v té hře, o který málo kdo ví, je, a to když já si tady vezmu třeba svého uh, velitele, ukážem si to názorně, tak vy přeškolíte ten tank za stříbrňáky na. Nějaký jiný, tu posádku na jiný tank, třeba dejme tomu z toho Holajta uh, na Hevinu, nebo si řeknete, že chcete rozjet nějaký speciální nový tank v garáži a vládají se vám prostě v, uh, v kasárnách, třeba dvou-tříperkový posádky, který nemáte šanci využít. Jsou tam nějaký naběti, navíc radisti a tak dále. Víme, že ty členové posádky prostě různě hapujou a přebejvají tak jako zůstávají a dají se lepit. Členové prostě různě se to dá přeskládávat. Uh, můžete přeškolit tu posádku za stříbrňáky a budete mít třeba tady, já mám 91% základní výsiku. Potom, když se vám nelíbí perky, tak můžete resetovat perky a co uvidíte tady, Ono vám to doplní základní výcvik na 100% a potom zbývající expy podle tady té tabulky, takže když dáte za goldy, tak nestratíte nic, takže vidíte, že by mi to zůstalo tady, když to posunu. Mám 79%, posunu, ale mám 79% teď, tak znamená, že mi to se bylo 2% oprav a dalo by mi to těch 9% základního výcviku, že jo? tam to odpovídá tomu, kolik expů je kde potřeba. Takže vidíte, že tady z toho nahoře by vzniklo uh, tady to dole, takže by měl 100% výcvik, ale klesly by mu 2% oprav. A tadyhle to je velmi, uh, velmi, účinná taktika, když chcete, uh, prostě dejme tomu třeba někdo vám řekne na CVčka, jo? Někdo, tě, někdo, vám řekne, hele, jte, prosím tě potři, potřebujete, nebo chcete se připravit na kampaň, a někdo vám řekne, hele, musíš mít tadyhle ten tank, a ty vy máte posádku, dobrou posádku, která má třeba 4-5 perků, ale nehodí se na ten tank. A teď jak to udělat co nejefektivnější? Tak přehodíte posádku, že jo? přeskolíte základní výcvik a pak tady s tím, že zresetujete ty skily, dobře, ztratíte trošku procent na těch skilech, jo? Kdyby, když to budete resetovat za, uh, za, kredity, nebudete resetovat za góly, tak ztratíte nějakých 11%, třeba tady já na ztrácím na tom čtvrtém perku, což je třeba nějaký jako významný uh, expovej... expový podíl v absolutní hodnotě, ale pro vás už to není tak důležité, jestli ten perk bude mít prostě 68 nebo 79%. V danou chvíli už nehraje takový rozdíl, ale co hraje rozdíl je, že ta posádka najednou má 100%, jo? A, a takže pokud budete chtít přeškolovat posádku a budete chtít utrácet zlatáky a půjdete z jednoho typu tanku na druhý typ tanku a budete chtít přeskládat i ty perky, tenhle ten základní přehození toho panáčka, tadyhle přes tu záložku, udělejte za kredity a pak až ty perky přehoďte za goldy. Protože to je podle mě nejefektivnější způsob. Takhle jsem přezval spoustu posádek, složil jsem si takhle posádku na Artin. složil jsem si takhle posádku, různě jsem to poslepoval a z různých prostě strojů, že jo, co jsem si chtěl třeba rozjet nějakou novou. A pak tady samozřejmě existuje feature, což je výborný hlavně pro americký radisty, protože amerických radistů těch mám garáži pro dobu, a že můžete změnit specializaci. Panáčka, sice to stojí 500 goldů, ale je to v podstatě přeškolení zadarmo a v podstatě to udělá, že vám to přeškolí těhle těch 100% a zároveň vám to přeškolí těhle těch 100%. Resetuje vám to ty veškerý expy, takže v podstatě platíte 100 goldů za změnu uh, profese a samozřejmě potom zaplatíte za specializaci na tank a uh, předělání perků. Nejsem si jistý, jestli tadyhle na to se aplikuje ta sleva. Pokud se na to aplikuje sleva, podívejte se, když bude prostě přeškolení posádky za půlku, uh, Jestli se to vyplatí nebo ne. Pokud, za to, pokud to bude za 250 Goldů, říct, že to je docela zajímavá option, jak uh, přeškolovat posádky, členy posádky, ty, který vám prostě přebejvají. Většinou na desítkách těch členů posádek není moc a zůstávají ty radisti, ze kterých by třeba mohli být potom schopní velitele. Protože uh, velitel v tom tanku s tou žárovkou je strašná devíza. Žárovka je nejdůležitější perk, prostě na tom tanku a s tím ten výkon jde úplně, úplně nahoru. Tak jo, tohle bylo poměrně krátký video, doufám, že jsem to vysvětlil poměrně jasně. Pokud je to něco nejasného, napište mi do komentářů, já se k tomu budu snažit vyjádřit. Pokud je tam něco úplně nejasného, co se nebude dát vyjádřit v komentářích, zkusím na to udělat ještě nějaký doplňující videjko, nebo prostě na to udělám nějaký uh, streamek a tam si to všechno vysvětlíme, vyjasníme. Uh, tak jo, já děkuji, že jste to dokoukali až sem a případně mi napište, jestli vás zajímají nějaký další témata. Uh, nemyslím zrovna jako jaký dávat perky, já jsem v tom úplný retard, na mojí posádku se prostě nedívejte, moje posádky jsou absolutně tragické. A nejradši bych je skoro všechny předělal, ale nemám na to prostě goldy a nechce se mi, nechce se mi prostě ztrácet ty, ty kredity, tak to tak nějak jako dolepuju. Ale pokud vás zajímá cokoliv jiného, co se týče herních mechanik a, nebo nějakých typů, triků, a, napište mi a já se budu pokus, pokusím se na to udělat nějaký obsah, něco, čím bych vám to vysvětlil, přiblížil a tak dále. Tak jo, to je ode mě pro tentokrát všechno, já vám děkuju za pozornost a mějte se, čau.